Já jsem Virus, dnešní video si společně zahrajeme hru, která se jmenuje Roblox Obby a jmenuje se to Roblox Tavern Obby, takže jdeme si to zahrát a já jsem teda, vítám vás na mém prvním videu na Roblox kanále. OK. Budou samozřejmě tady giveaway o Robuxy. Doufám, že to bude dobrý. Giveaway o Robuxy budu dávat docela často tady na streamech. Tak mě dejte samozřejmě odběr. Aby jsme co nejrychleji měli ty giveaway. Umřu. A teď jsem doufám, že nespawnou úplně dole. Jo, dobrý. Jsme zase tady. Co kdyby jsem si něco koupil za Robuxy? Já mám totiž hodně Robuxů. Voda už je svařená, svařila i Mařena. Wow. Já to kam prostě neumím hrát. Voda už je svařená, svařila i Mařena. Bum, bum, bum. Bum. Prosím, no dobrý, spadnul jsem. Dobrý, jsem tady. Aspoň, že mi to dal checkpoint. Ok, jsem chtěl jsem říct, že jsem první. To mě asi nevyjde. Skip stage, kámo, když jsem to koupil, tak já budu svině, kámo. Kam tady to ale to je hlavně tady říkám úplně blbý, kámo, jak doslova nevidíš. Jo, to je lepší. Padni, kámo. Bore už je svěřená, Kam? Borec se mi tam plete. Come on. Pojď. Ne. Co to hraje za hudbu, kámo? To hrálo v bajku, by se ještě pamatuju. To letělo. Je to tady. Jsme tady. A jdeme na to. Bum. Tak barabam, barabam. Tak. Okay. Bum, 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 bum. Jak na ten kanál nebudou moc vycházet videa, jo, protože jednoduše teď budou vycházet každý den videa na jeden kanál a na druhý kanál, takže se těšte. Konečně mám webku na jednom videu, ale na Robloxových webkách budu mít webku, protože to není roleplay. Hele, já nejsem úplně jako první. A já jsem mezi prvníma. Co jako bojím, že chcípnu. OK. OK. Jednou jsem to dokončil teda. Ne, kam se dostaneme teď. Koukneme si, kolik mám Robuxíků, když půjdeme tady.
Buy Robux. Nemám ani jeden. Skvělý, kámo, na videa se úplně připravuju. To je vidět, kámo, ta moje příprava na videa, že se ani dokonce nekoupím Robuxy. Get Premium. Ale tady musím zadat svoji kartu. Ne. Nebo tam zadat moji kartu. Teď před váma zrovna úplně. Ok, já se tady aspoň něco vycvičím. A doufám, že toto video bude dobré, protože každý den vychází videa a já se snažím je pro vás točit. Voda už je svařená, svařelej, mařená, voda už je svařená, svařelej, mařená, potom co večer vypila, voda už je svařená, svařená, svařelej, mařená. Ty, kámo, tady mám 50 sekund. GG. Mám ani Robux. Mám 2 Robuxy. Voda už je svařená, svařila i mařená. Nevím, co tady mám kam dělat. Nechci padat do té vody. Já chci zemřít. Normálně, smrtně. Voda už je svařena. Vždycky se někoho kýknout. Ok. Ok. Kam mě už chci zhebnout? Tady v té hře. No, aby jsem nedostal na co od YouTube zase. Počkej, Ečko. Paš. Ok, nemám Robuxy na tohle, kámo. Kámo! Já jsem to jednou dal. Voda už je svařená, svařila jí mařena. Bom. Třeba mi to přinášlo štěstí. Ani zadek, kámo. Nepřináší mi to nic. Samozřejmě. Co může říkat každý. Bom. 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 Yes! Pojď, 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 bum. Už jenom kam tady poslední skok, hej. Voda už je svěřená, svěřelej. Tady nechcípnout ani. Tak pojď. Uj. Ty nejde chcípnout. Cancel. Ok, počkáme. Já tady dám menší stryho už. Jsem se všimnul tady, že tady je napsáno až o víkendu. Jsem dát to, tady je až o víkendu. Ok, bacha. Jdeme na to. Ok, zase nový table. Boom. Ok. Boom. Vrnu ten kamena. Snečenka bude první. Já jsem v tomhle mistr, jo. Wow, wow. To je hodně lidí. Tím, že se tady ani nevidím. Když jsem to pušnul. Třeba tu borku tam.
Haha. Haha. Kam bohu. Kam hro. Spolupracuj se mnou. Bum. Ne! Spolupracuj, hro. Kam to ani nespolupracuješ. Bum, bum. Kam? To odletí přímo přes ten kam. Mě to je jedno kam, já tady nebudu dlouho kam. To je 30 hodin. Kam, tak pojď. Skibry. Wow! Už jsem to byl kam. Už to viděl. Skibry, toilet. Sigma Race. Bum. Teď zkoušet na tohle. Bum. Kámo! Pič! Tak, pojď. Bum. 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 Kámo! Kam, já vím, že to je bude samá cenzura v tom. Kam tady bude sama cenzura v tom videu. Jasný, kámo. Tady budu mít tak 5minutový video, kámo, nebo... Já umím. Pojď. Bum, bum. Já se přes už jako v něco nedostal. Bum. Yes! Yes! Jasné. Kam když nefunguje Wi-Fi, no tak ti i kamera neprout prostě. Ale to už je kam fakt. Tady jsou fakt věci, které prostě tady můžu poskat víc. Ta hra nechce ani spolupracovat, čum, já to prostě můžu přejít. Wow, jsem tu. Yes. Jako dobrý songy, kam, já nemusím do toho videa dávat songy, já to jenom párkrát prostříhnu. Jenom prostříhnu ty věci a mám to, jakoby. A můžu vydávat, dneska to video vydám. Doděláme si tady tu stage, vydám, budu sestřát to video. A dneska vyjde video 2krát. Samozřejmě nechci se úplně zítra v pondělí natáčet další video, takže se si určitě dneska ještě přetočíme. Takže se dneska pár videí ještě přetočím. Vyjde to asi, kam dneska to zase vyjde, dneska je 25.5., takže to dneska vyjde 25.5., jako ty všechny videa. Já si zase na tom streamu, kámo, zase nedám na tom Robloxu, jsem si jako nedám úplně záležet, protože, není to roleplay, na roleplay, kámo. Hele, třeba já se v tom editu fakt víc prostě, jde to vidět, posouvám. Vyprchalo mi premium, takže jako budu neznít naštvaně, když ti to řeknu takhle jako. Vyprchalo mi premium v CapCutu, to asi naštve úplně každýho. Takže jsem to musel to video cutnout a natočit si zase premium. Zas, kámo, úplně si to nechci dělat. A existují způsoby, jak dát zadarma premium do CapCutu. Já to, kámo, už mám. Já dobrý, kámo, nemusíte mi to říkat. Jako jsem docela furt naštvaný, ale já CapCut premium mám. Znova. Jo. Ale nepotřebuju CapCut premium věci, kámo, mě to je úplně jedno, kámo, jenom si tam zvýším mikrofon quality. Jedu. Chci to tam mají za free, ale... To v tom CapCutu je za free.
Emily! Kde to jsem? Help me! Secret. To je něco secret. Cože, kam si můžu dát klobouk, husté. OK, ale já chci říct, pokud se vám to video líbilo, zanechte like, odběr, zvoneček a u dalšího videa zatím čau!